Ahoj, ahoj všichni! Dneska jsem si řekl, že budu mluvit o Fetim, ale v první řadě bych chtěl říct, že prostě já mám tak dobrý YouTube, že by mi všichni měli teď z fleku dát share, subscribe a takhle, jo. Fakt, já mám kvalitní tvorbu a podle mě si zasloužím víc odběratelů, než mám, jo, hele. Takže pokud si ještě nedal odběr, tak mi ho určitě dej. No a teď názor na toho Fettyho, nebo ta reakce, co se teď hodně řeší, že se prej rozešel s Sárou, jo. Hele, podle mě tady ty sračky by měly řešit tak maximálně báby na balkóně, ty vole. Jste, ty vole, všichni úplně jak, vole, nějaký skurvený důchodci, kteří nemají co dělat. Prostě se zajímejte o svůj život a serte na YouTube, kurva. Já to nechápu. Kdybyste se teď koukali na My Little Pony 6x05 Dračí pán část první, tak uděláte rozhodně víc, než když budete psát Fetivu. Co se stalo, si vole, jak kokot, skurvenej. Hele, tak se mějte a like, subscribe a tak. Jo, tak ahoj.